Internet. Schéma připojení k internetu. Modem. Vytvořil Martin Staníček. Na tomto obrázku si vysvětlíme princip připojení k internetu pomocí modemu. Použitý obrázek je z Compedia informatiky, vydaného nakladatelstvím Computer Media v roce 2009. Toto schéma lze aplikovat na tyto typy připojení k internetu. Vytáčené připojení tzv. Dial Up, ISDN připojení k internetu, ADSL připojení k internetu. Schéma lze také aplikovat na připojení k internetu pomocí kabelové televize či pevného připojení, například pomocí firmy Netbox, tak jak je připojena naše škola. U obou příkladů ovšem musíme myslet na mírné odlišnosti. U kabelové televize Předpokládáme jiný typ modemu a místo telefonní linky bereme síť kabelové televize. U pevného připojení, například u firmy Netbox, bereme také jiný typ modemu, v našem případě optický konvertor, a místo telefonní linky síť poskytovatele, která je tvořena optickou či metalickou kabeláží, či jiným spojem, například mikrovlném spojení či satelitní. Na schématu si vysvětlíme princip připojení. V pravé části obrázku je domácí počítač, počítač uživatele, v levé části obrázku je server poskytovatele připojení, takzvaného providera, zkrátka ISP, poskytovatele připojení k internetu. Je potřeba si uvědomit, že na obou stranách spoje musí být modem, to znamená modem na straně uživatele a modem na straně providera, poskytovatele připojení. Uživatel svůj počítač připojuje k modemu. Modem je připojen k síti, v našem případě bereme-li připojení ISDN, ADSL nebo dial-up, k telefonní lince. Pomocí telefonní linky je připojen k modemu poskytovatele, připojení k internetu, takzvaného providera. Z modemu providera vede kabeláž k serveru, který je neustále připojen do internetu. Práce potom spočívá v tomto modelu. Uživatel pracuje na svém počítači, například na notebooku, zobrazuje si stránku centrum.cz. Notebook, počítač je připojen k modemu, modem je připojen k telefonní lince, telefonní linka je připojena k modemu providera a přes server providera se uživatel dostává na internet, kde může využívat všechny jeho dostupné funkce. Za tuto službu uživatel platí providerovi smluvený obnos. V dnešní době se jedná často o paušální částky.